Vítajte pri počúvaní podcastu Ines. Všetky naše ďalšie podcasty si môžete vypočuť na stránke ines.sk/audio. Prajeme vám príjemné počúvanie. Dnešná epizóda je záznam prednášky českého ekonóma Petra Bartoňa s názvom Známa aj nepoznaná tvár Miltona Friedmana, s ktorou na konci júla vystúpil na podujatí Friedman Day, ktorý každoročne organizuje INES. Peter Bartoň pôsobí ako výskumník v Institute for Research in Economic and Fiscal Issues. Ekonómiu študoval na prestížnych univerzitách v Cambridge a Chicagu a práve doktorantské štúdium v Chicagu ho spája s odkazom Miltona Friedmana, kde prišiel do styku nielen s jeho intelektuálnym odkazom, ale aj s Friedmanom samotným. Prednášku a rečníka uviedol Juraj Karpiš z INES. Vítajte teda na nedožitých 103. narodinách Miltona Friedmana. My ako Inštitút INES túto narodeninovú oslavu organizujeme už vlastne 6. rok. Aj na tejto akcii badám, teda okrem toho, že to badám na mojich deťoch, ale aj na tejto akcii badám, ako neustále starnem, ale tak do tých 100 rokov je ešte ďaleko. INES bol prvou organizáciou, ktorá začala s oslavou Miltonových Friedmanových narodení mimo Spojených štátov amerických pred 6 rokmi. Medzičasom sa k nám pridali už aj iné európske krajiny a sme radi, že teda ten príspevok Miltona Friedmana ako ekonóma, ale najmä ako liberála, neustále trvá a neustále sa oslavuje a už aj v Európe. Partnerom dnešného podujatia je nadácia Friedman Foundation for Educational Choice. Táto organizácia teda prispela na to, aby sme dnes túto akciu mohli uskutočniť a prispela aj na ten obed zadarmo, ktorý bude na konci. V podobe malého občerstvenia budú tu nejaké burgery, tak keď skončí prezentácia, nemusíte sa rozprchnúť a môžeme sa porozprávať nad týmto občerstvením. Vedľa burgerov bude taká malá kasička, tak kto má pocit, že by nemal porušovať ten Friedmanov princíp, že neexistuje nič ako obed zadarmo, tak kľudne do tej kasičky môžete prispieť. Kto rád porušuje princípy, nechám to na vás. Ja Miltona Friedmana vnímam teda v takých dvoch kategóriách. Jedna je Milton Friedman ekonóm a druhá kategória je Milton Friedman aktivista, liberál alebo libertarián, podľa toho, jak sa vám to páči. S tým Friedmanom liberálom nemám až tak veľa problémov, pri Friedmanovi ekonomovi mám občas zmiešané pocity. A ešte predtým, než začneme s tou hlavnou prezentáciou, by som vám povedal asi v skratke, že prečo. Mnohí ľudia hovoria, že ekonomovia sa dívajú na svet len cez peniaze. Minimálne v tom mojom prípade to platí, teda aspoň posledných 2,5 roka, keď sa trápim s tou mojou knihou Zlé peniaze. No a pri jej písaní som naďabil na teda pozostatky Friedmanovho zmýšľania aj v tejto oblasti. S nimi by som sa rád s vami podelil. Dnes je veľmi aktuálny jeden jeho výrok z roku 2000 a ten znie takto. Prispeje euro k politickej súdržnosti? Myslím si, že iba v prípade, ak bude ekonomicky úspešné. V opačnom prípade je pravdepodobné, že bude skôr zdrojom politických bojov ako súdržnosti. Počase sa objavia ekonomické problémy. Rôzne vlády budú čeliť rôznym politickým tlakom a tie spôsobia taký politický konflikt, z ktorého už Európska centrálna banka nebude vedieť uniknúť. Myslím, že je pomerne trefný popis toho, čo sa deje momentálne. Tá Európska centrálna banka je naozaj v súčasnosti teda kľúčovým hráčom v riešení tých problémov, ktoré spôsobilo to euro. A minimálne teda v prípade Grécka je používaná ako politická zbraň. Milton Friedman ale nebol jediný, kto videl tie problémy vznikajúceho spoločného projektu európskeho v podobe tej meny. Iný mudrý pán povedal, euro je jednoducho zlý ekonomický nápad. To bol Paul Krugman z roku 1998, čiže aj ekonomovia z iných škôl alebo z iných oblastí predvídali tie problémy, ktoré nakoniec prišli. Je pravda, že Paul Krugman mal aj iné predpovede, ako napríklad dôjde k radikálnemu spomaleniu rastu internetu, keďže väčšina ľudí si nemá navzájom čo povedať.
Približne v roku 2005 bude jasné, že internet nemal na ekonomiku väčší vplyv než fax. To povedal v roku 1998 a našťastie tejto predpovede sme sa teda nedočkali. Teda ľudia si majú čo povedať, dnes sa skôr bojíme toho, že ľudia si príliš veľa toho rozprávajú po tom internete a málo teda naživo. Prečo mám zmiešané pocity z toho Friedmana? No, málo kto vie, že napríklad Milton Friedman bol poradcom amerického prezidenta Richarda Nixona a práve Milton Friedman, teda tak sa hovorí, poradil Nixonovi, aby opustil zlaté krytie amerického dolaru a následne teda sa rozpadol ten Bretton Woodský systém a ja vravím, že vtedy sa už tak zlé peniaze stali ešte horšími. Vtedy ja datujem zrod tých naozaj zlých peňazí, ktoré nie sú teda naviazané úplne na nič. No ale ukončím to citátom, ktorý ma tiež potešil, teda keď som robil research k tej mojej knižke. Citát znie: za necelých 15 rokov sa cenová hladina prepadla na polovicu svojej pôvodnej úrovne a zároveň ekonomika pokračovala v raste prudkým tempom. Ich súlad vyvoláva vážne pochybnosti o pravdivosti dnes tak rozšíreného názoru, že postupná cenová deflácia je nezlučiteľná s rýchlym ekonomickým rastom. Napriek tomu, že Friedman sa prezentuje často ako monetárny ekonom, ktorý viní Fed a viní defláciu z toho, že teda veľká hospodárska kríza dopadla tak, ako dopadla, kto by si prečítal jeho Bibliu, monetárnu históriu Spojených štátov amerických, našiel by tento výrok, ktorý hovorí o tom, že aj Friedman sa na základe empirických dát presvedčil, že deflácia, tá prirodzená deflácia nie je prekážkou rýchleho ekonomického rastu. Naopak, Spojené štáty americké počas pomerne razantnej deflácie prudko ekonomicky rastli. No ale, aby som teda prešiel k nášmu hlavnému rečníkovi, my sme strašne radi, že prijal naše pozvanie a bude mať prezentáciu okrem iného o tom, prečo je Milton Friedman mnohými obdivovaný a zároveň mnohými zatracovaný a ako povrchne ho vnímajú liberáli, jeho ekonomiu a ekonomovia jeho liberalizmus. Peter Barton je absolventom University of Chicago, kde Friedman učil viac než 30 rokov a je spolupracovníkom Institute for Research in Economic and Fiscal Issues. Prosím, privítajte Petra Bartona. Nech sa páči. Já jenom zkontroluji, co vidíte a co nevidíte. Jo. To je takové trojdimenzionální. Tak děkuju za vřelé přijetí. Děkuju za krásné uvítání v Eurolandu. Přivážím vám pozdravy od zemí, které ještě nepropadly. Možná brzo propadnou. Také chci poděkovat za krásný policejní doprovod z hlavní stanice. Odvezlo mě policejní auto, je to krásný. Akorát jsem si říkal, že s takovým množstvím těch eurofondů, které ještě i k vám plynou a předpokládám, že i vy máte u nás největší, v České republice největší současný problém je, že nestíháme vyčerpat všechny ty fondy, které k nám plynou a to je jako největší politické téma. Takže dneska se utrácí prostě jako naprosto bez jakýchkoliv pravidel, prostě hlavně, že to jako se podaří vyčerpat. No a tak předpokládám, že aspoň nějaké fondy k vám plynou taky a tím pádem jsem si říkal, že za ty léta už byste si mohli na těch policejních autech přebarvit tu veřejnou bezpečnost, kterou jsem přijel. Takže nevím, snad při příští návštěvě, až přijedu jako jeden z diváků na příští rok, takže už budete mít moderní policejní stát. Já jenom velice krátce o tom institutu. To nejdůležitější na tom slajdu není vidět, což je škoda. Tam úplně dole je adresa na Twitter. Kdo z vás je na Twitteru? Výborně, dva lidi. Tak doufám, že aspoň po dnešním večeru nám přibudou aspoň dva lajky. Ne, vážně, jako nenutím vás z ničeho, je to výzkumný takový prostě klasický think tank, který se zabývá hlavně fiskálními otázkami v Evropské unii. Mám jednak jednou za měsíc, je tam publikujeme takový blog, takový newsletter PDF-kový, pěkně jako ke stažení, vytypsetovaný, jsou to vždycky jenom tři stránky. Je to právě potom pro průniku
fiskálního a finančního světa. Jak víte, tak díky tomu vládnímu zadlužení všude v Evropě dnes už se téměř stírají hranice mezi tím, co je fiskální a co je finanční, protože čím dál větší procento toho finančního světa se stará o ty fiskální dluhy evropských, aspoň v Evropské unii, těch evropských států. Takže dneska už ten průnik, jak to kdysi bývalo, že finančníci se starají o ty finanční věci primárně reálné ekonomiky a k tomu mají jako přidruženou výrobu tu správu toho vládního dluhu, tak dneska je toho čím dál víc. Čili díky tomu průniku máme tady tenhle Financial and Fiscal Features newsletter jednou za měsíc, což dává takovej background a takové veselé historiky natáčení, co se ve skutečnosti děje na tom evropském finančním trhu při správě těch státních dluhů a o tom, jak banky často lžou. Zrovna v tomhle čísle je krásný popis, jak Bank of England si nastavila tu kontrolu, jestli jako ty anglické banky se udrží. A překvapivě vyšlo, že teda všechny se udrží a je tam krásně rozebíráno, že jako by při tak nastavených kritériích, jak si to Bank of England nastavila, by téměř bylo nemožné, aby to nějaká banka porušila, takže prostě uděláme si hezké kritérium a potom všude rozhlásíme, že nám to vyšlo. Kromě toho newsletteru taky publikujeme klasický takový jako blog aktuálních otázek, který je vždycky psaný ve snaze. Je to vždycky tak na 4-5 minut čtení, jakoby 1-1,5 stránky ve Wordu, nebo ekvivalent ve Wordu, který vždycky si veme nějakou věc, co se zrovna děje v Evropské unii a nějaký zreflektuje. Snaží se to udělat jazykem přístupným i neekonomům a vysvětlit, o co jde a k čemu je to dobré, k čemu je to špatné, co různé státy, či Evropská unie jako taková dělá špatně, či dobře, že je taková snaha o reflexi těch současných těch. Budu moc rád, když na Facebooku nás lajknete nebo na tom Twitteru nás follownete, jak se říká česky. A nebo se prostě jenom podívejte na tu stránku a to. U dveří na stole jsou nějaká vytištěná vydání starších těch newsletterů, tak se samozřejmě klidně odneste, ale hlavně ten Facebook a ten Twitter. Všichni bojují o lajky, to jako všichni určitě znáte. Tak, konec reklamy. Pane Vajíčko nemám. A teď pokus. A, výborně, příliš. Tak, jestli něco vidíte, tak tam možná vidíte někde za rohem ty data, která už byla tak nějak jako zmíněna. Jenom upřesním, samozřejmě on ty jsme trošku o den dříve, on ty narozeniny má až zítra, 31. Ale ono se to jako vyváží, protože on zase byl o den dříve před naším výročím 17. listopadu se svou smrtí, takže vždycky ten den se nám to vyekvalentuje a vlastně jsme tím pádem správně. Tak, nevím, jestli víte, tak Milton Friedman, rodina Miltona Friedmana pocházela tamhle z té červené tečky na tom třetím panelu. Je to asi 30 kilometrů od slovenských hranic, takže téměř bratr. On už se narodil teda v New Yorku, jeho rodina těsně před jeho narozením emigrovala do Spojených států a on to často navštěvoval a právě v tom jako takový ten Američan klasický pohled, když se dívá na tu Evropu a má tady bordel v těch státech, stejně jako my máme bordel v těch amerických státech, kde je který, tak jemu se vždycky líbilo, že je to jedna z těch vesnic, jak se tady říká v tom středoevropském regionu, že jako nemuseli jste se odstěhovat ani o ulici a během těch 100 let jste vystřídali asi 7 států, takže to je přesně jedna z těch vesniček, tak to se mu vždycky líbilo, protože proč jako liberál, on má rád ty změny toho, nebo možnost změny systému, možnost utéci, nebo ta takzvaná ta volba nohama, že se prostě zvednete a půjdete do jiného systému, no a ti vesničané měli možnost sice povinnou, ale určitě změnu systému, aniž by těma nohama někam odešli a měnili se jim tam ty systémy. No, tak to tam nevidíme vůbec nic. Chtěl jsem jenom velice rychle zmínit,
nějaké ty, jak se to posunuje tak zvláštní? Je to už lepší? Ano, ano. Tak možná budu posunovat tuto. Tak, jeho rodiče v New Yorku se živili tím, že dělali prodavače, aspoň tatínek. Znáte nějakého jiného slavného liberála, který se proslavil svým liberalismem a jeho tatínek dělal prodavače? Je takový jeden známý pán. Nikdo? Margaret Thatcher? Ona byla slavná tím, že v podstatě nemohla proniknout do toho establishmentu jako žena, zaprvé jako žena a co je ještě horší, jako žena, teda dcera prodavače, což samozřejmě jako v konzervativní straně se moc nenosilo, protože to nebylo dostatečně nobl, takže ona s tím hodně bojovala a potom to vždycky jakoby vraceli. Milton Friedman zase tak moc o tom svém původu rodinném nemluvil, nicméně později se dostanu, jakmile budu mluvit o jeho návštěvě do Prahy, tak tam si připomeneme moment, kdy jako zaspomínal na ty svoje prodejní původy svého tatínka a velice, velice ocenil jeden veselý zážitek z natáčení z Prahy. Nechci dělat biografii. Tenhle slide je jediný, co uslyšíte o Miltonu Friedmanovi, takovým tom jako mladým, velice stručně, jenom abychom si udělali ten obrázek, co dělal předtím, než začnou ty dvě zajímavá období, o kterých chci mluvit. Tak nejdřív vystudoval matematiku, potom přechází na ekonomii, což mimochodem není tak moc tradiční v jeho době začít matematiku a potom přejít na ekonomii, nicméně dneska je to poměrně hodně tradiční, obzvlášť řekněme v bývalých zemích Sovětského svazu, kdy vystudujete nějakou tu jakoby ekvivalent matfizu, prostě nějakou šílenou astrofyziku hypermatematickou někde v Moskvě a potom jedete do Prahy si jako udělat ten dovětek ekonomický, někde na CERGE, nevím, jestli jste slyšeli, to je taková škola doktorantská, která se snaží to dělat potom západním způsobu. Možná jste někdo slyšeli, někdo ne, o té debatě o matematizaci či hypermatematizaci a abstraktnosti současné ekonomie. Je to vždycky poptávka a nabídka, jakmile do té ekonomie a těmi ekonomickými doktory se stávají bývalí matematikové, kterým potom v rámci toho PhD programu už jenom vysvětleno, tady uděláš tu svoji matematiku a na konci to nenazveš parciální derivace té a té rovnice, ale nazveš to třeba, já nevím, mezní užitek nebo něco takového, tak oni se ten slovník naučí, dál dělají tu svoji matematiku, akorát potom v těch výsledcích to vždycky jako překlopějí do toho ekonomického slovníku a velké části současné ekonomie pro mnoho lidí, tak to jim to připadá. Určitě to nebyla pravda pro Miltona Friedmana, tam šlo opravdu o to, jakoby změnu, začalo ho bavit ekonomie, tak na ní přesedla. Určitě to není ten současný způsob, jak se stávají, nebo jak se rodí hypermatematizovaní ekonomové dneska. Šel teda na University of Chicago, tady to je jeho obcí tam, možná to máte někdo zároveň, to je tak nevíte. Tam nabyl dvě věci, teda jednak ekonomii a jednak manželku. Seznámil se tam s dcerou jednoho ze svých vyučujících a během pár let tam se s ním seznámil, tedy během toho roku to stihl a potom už putovali životem spolu až na věky. Potom přešel zase na rok na statistiku, možná jste někdo slyšeli o Hotellingově modelu či Hotellingově lematu, tak tam to je jenom takové jako slavné jméno pro někoho z vás, kdo se v tom orientujete. Potom se vrátil teda do Chicaga, dělal výzkumného asistenta. No a co se ale dělo, samozřejmě tušíme v té reálné ekonomice. Začala ta velká deprese, krize, jak tomu říkáme, jak chceme. A překvapivě univerzity měly velice malou poptávku po ekonomech. Tady Milton Friedman přijímá velice netržní řešení,
a dívá se a když vidí, že ho ten trh akademický v té ekonomii neocení, tak nejde na alternativu, ať už matematickou či statistickou, a nechá se prostě zaměstnat státem. V rámci New Dealu byl samozřejmě obrovský zase dotace peněz do vládního sektoru, no tak je to takový jako stát, jako nejlepší obrana či pojištění vůči nezaměstnanosti v době té hospodářské krize, takže tady Milton Friedman ještě nijak nevyhraněný liberál nemá jakékoliv výčitky odejít do toho státního sektoru. A v různých programech, teda v té centrální vládě ve Washingtonu tam působí, ať už ve skvěle naprosto New Dealovsky znějící Národní komisi pro zdroje. Nevím, jestli jste, kdo z vás sledujete českou politiku po té, co jsme se nějak jako rozvedli, nebo to sice máme teďka pořád ještě takový jako lepší vztahy, nebo aspoň jako registrovaný partnerství, ale my jsme měli jednou takového celkem slavného premiéra, nebo slavného, nikdo se ho nepamatuje, ale pamatuje si ho každý pro jeho slavný výrok zdroje jsou, což bylo vždycky jeho univerzální odpověď na cokoliv, co se ho jakýkoliv novinář zeptal, jako z čeho to bude financovat, protože vždycky začal v těch programech, jak udělají to, a na jakoukoliv otázku novinářů, jako OK, a kde na to vezmete peníze, tak prostě byla univerzální odpověď, zdroje jsou. Tak něco podobného si to tak představuju, muselo být během té druhé světové, před tou druhou světovou válkou, během toho New Dealu, že jak víme, ta snaha dostat se z té krize nebo deprese nebo prostě z té nezaměstnanosti byla, zdroje jsou na cokoliv a budujeme a zaměstnáváme. Čili tady Národní komise pro zdroje krásně rozdělovala ty peníze na všechny strany. Potom, když Milton Friedman vzpomínal nebo na to svoje působení tam, tak říká o sobě, samozřejmě nevíme, nevidíme do análů státu naštěstí, ale nevíme, co tvrdil tehdy. Ale on o sobě později tvrdil, že když byl teda v té státní službě, takže určitě nechtěl tu část toho New Dealu, která se snažila zafixovat ceny a tím způsobem vyřešit tu otázku nezaměstnanosti, ale neměl žádný problém s programy zaměstnávání. Proč by taky měl, když byl jejich součástí a sám se nechal zaměstnat v rámci těch programů. Možná se slyšeli taky jméno takového ekonoma Simona Kuzněce. Slyšel někdo? Jenom pro zajímavost. A čím? Ano, částečně HDP, nicméně tohle je, jakoby v podstatě my víme, že HDP je dědictví druhé světové války. Částečně Keynese a částečně druhé světové války, že za druhé světové války se nejvíc pohnulo k tomu vůbec vytvořit systém toho národního účetnictví a HDP. Do té doby to nikdo nic takového. Ano. Tak. A potom ještě druhá věc s tím Kuzněcem je, když už máme teda to HDP, tak krásně můžeme ho zpětně naměřit a podívat se, jak se nám vlní. Jo, jako takový ten business cycle. A různí lidé našli různé vlnky, respektive různé vlnky, různé délky. A ten Kuzněc našel ty nejdelší. A proto dneska máme ty Kuzněcové vlny, které jsou zhruba 50 let. Jo, prostě máme vlnky v rámci roku, samozřejmě úroda a tak dále. Potom máme dvouleté, tříleté vlnky, pětileté, sedmileté. A tak to postupně stupňuje, každý najde nějakou vlnku nějaké délky, to něco pomenuje, jak Kuzně zatím vede tedy rekord zhruba na těch 50 letých vlnách, jak to HDP krásně fluktuje. Já to zase posunu. Potom přechází na ministerstvo financí, po druhou část toho svého zaměstnání ve státních službách. A tam pracuje také jako mluvčí, jako hovorce ministerstva financí a tam v podstatě velice obhajuje keynesiánské daně. Asi čí chleba, již toho píseň zpívej.
Zase těžko říct, do jaké míry tomu věřil, do jaké ne, nejsem psycholog, nejsem historik, takhle do hloubky to nevím, jenom neprofiluju, co dělal a co nedělal. No a potom těsně předtím, než se dostáváme k té jeho první epizodě nebo první etapě života, o které chci mluvit, to znamená poválečné a jeho jako skutečně akademické práce, protože zatím jsem mluvil jenom o vzdělání a nějaké to poběrkování pro vládu. Zatím ještě nemluvím o jeho reálné působení na univerzitách. Na tom sloupu potom pracuje jako statistik v podstatě na ministerstvu války a statisticky tam zkoumá vývoj a efektivitu zbraní a jejich designu. Čili, jak vidíte, tak stačí vám vystudovat statistiku a v podstatě můžete potom ji aplikovat na cokoliv. Ještě jsem zapomněl důležitou věc. Když byl na tom ministerstvu financí, tak vymyslel, nebo ne vymyslel, pomáhal zavést, říká on, třeba to zaváděl ve skutečnosti opravdu naplno, něco, co mu potom nikdo, žádný liberál a téměř žádný ekonom, no, těžký říct, samozřejmě máme spoustu levicových ekonomů, málo ekonomů a téměř žádný liberál mu neodpustil. A to je zavedení takzvaného withholdingu, což tady dneska asi známe v Česku jako zálohová platba daně. Jo, prostě normálně, jak to probíhalo do té doby, tak jste normálně dostávali hrubou mzdu, tu jakože opravdu hrubou, jako to, čemu se potom začalo říkat superhrubá z nějakého důvodu, aby to jako vypadalo, že vlastně to musí platit ještě víc ten člověk nebo něco, prostě dostali jste svou hrubou mzdu, no a stát řekl potom tolik a tolik je procento, co musíte zaplatit a potom jste přišli jako pokynku, někdy samozřejmě slavný v Americe ten daňový den je v polovině dubna. Pokud budete mít tu šanci v polovině dubna se podívat do Ameriky, zajeďte si před půlnocí na místní poštu. Zažijete největší fiestu, kterou si dovedete představit. Pošta v Americe je takovým synonymem, co my známe jako policajti, tak jako my máme vtipy o hloupých policajtech, tak v Americe mají vtipy o hloupých pošťácích, no? To je jako ekvivalent. Vždycky zavírá prostě co nejdřív, jakmile lidi by chtěli jít domů a případně na poštu, tak honem pošta zavře a prostě je to symbolem té neefektivnosti. Mimochodem je taková velký paradox toho liberála, který často odkazuje, dokonce Cato Institute, možná jste slyšeli, jejich velká PR akce je, že vytiskli Ústavu Spojených států v kapesní verzi a šíří ji jakoby letáky, aby každý mohl prostě ten liberální manifest, za což je ta ústava považována, vždycky nosit u sebe a až ho nějaký policajt zastaví, tak prostě ho vytáhne tu ústavu, teď si tam jako popovídají o tom, na co má právo, na co ne. A pro liberály je vždycky největší paradox, jako jestli fakt víte, že tu státní poštu, na kterou každý nadává, že prostě jako ztrácí dopisy a zavírá, jsou tam prostě fakt jako ty nejnepříjemnější lidi za tím okýnkem, jaký si můžete představit. Když si pak víte, že v Ústavě Spojených států je napsáno, že prostě pošta bude státní a nebude nic jiného. Takže to jsou takové ty paradoxy. No nicméně o tom 15. dubnu. Možná bohužel, já už jsem chvilku nebyl, to bylo 15. dubna, takže nevím, jak je to dneska. Možná, že už to bohužel tento krásný etnografický zvyk vymizí s tím, jak lidi budou platit daně online. Ale tím, že rozhoduje razítko tom 15. dubna, no tak každý samozřejmě, nevím, je o tom myslná semčnová epizoda taková celá, je prostě samozřejmě každý to odkládá a ten Ned Flanders, ten jeho takový ten pamičkářský soused, hned 1. ledna prostě okamžitě vyplní svoje daňové přiznání, hned toho odešle, aby měl klid, no a umrý, jako všichni Američani, to nechá na toho 15. a potom to je jediný den, kdy ta pošta se jako přizpůsobí a nechá otevřenou až do půlnoci. A tam potom projíždějí, dokonce jsou pošťáci před poštou a mexické kapely tam hrajou prostě opravdu jako fiesta na ulici. A tentokrát pro jeden den usměvaví pošťáci dělají takový jako drive-thru, že prostě opravdu jenom na tom autě. A tam stojí pošťák prostě s beníkou a vy srolujete okýnko, tak mu podáte tu obálku
a on se na vás usmíje, jakože děkujeme, děkujeme, protože ví, že daní bude placený, že jo? A prostě normálně takhle volně projíždíte a pak je tam kasička prostě pro ty hudebníky na vybírání, jestli chcete přispět, jestli nechcete přispět, tak jako tady podobný systém. Ale opravdu je to úžasná muzika, to je nejlepší zaparkovat a přijít si prostě zatancovat hluku noci před poštou na Spojených státech. 15. dubna jednou za rok. Do té doby, toho 15. dubna, všichni museli odevzdávat normálně na tvrdo, vypsat státu šek na peníze, nějaký procento, samozřejmě tehdy mnohem menší procento než dneska. A v čem to měli liberálové rádi, tenhle starý systém? Protože to bolelo. Napsat šek a teďka tam napsat ty nuly, ona tehdy dolar byl docela jako na výši, takže těch nul tam moc nebylo, ale o to ekvivalentně to víc bolelo, když jste museli vypsat ten šek a teďka odeslat ty peníze tomu státu. Potom Friedman tedy pomohl zavést během druhé světové války takový jakože ďábelský systém, kdy stát přinutí zaměstnavatele, aby vám průběžně část té očekávané k zaplacení určené daně strhával. Vy už dostanete potom jenom takový ten jako zbytek, co on očekává. A o to je to ještě ďábelštější, že podle těch tabulek, co on vám musí strhávat, je, že on většinou, v totální většině případů vám strhne víc, než nakonec potom máte zaplatit. Že ono to nezapočítá vašimi odpočty na děti a na různý prostě ztráty na burze, co jste měli a tak dále, který samozřejmě můžete odepsat vůči tomu a tak. Výsledkem čehož je, že dneska téměř nikdo jakoby potom toho 15. neplatí daně, ale musí dělat to daňové přiznání a potom dostane od státu šek. Znamená ta zkušenost běžného Američana díky Miltonu Friedmanovi dneska je, že ten daňový den, ten tax day, kdy prostě má zaplatit ty daně, je ve skutečnosti přihláška o peníze. Už ne všichni si uvědomují, že to jsou jejich peníze, které jim ten stát jenom vrací. Já nechci říkat, že jako Američani jsou hloupí, že na to máme spoustu vtipů. To jako nechám obecně na lidové slovesnosti. Ale na těch datech se dá velice dobře ukázat to, že v čem jsou ty tři hlavní problémy teda toho withholdingu. Jinak, co říkal potom o tom Milton Friedman, samozřejmě sypal si popel na hlavu za to, že takového něco pomáhal zavádět a říkal, no, kéž bychom to mohli dneska odstranit, ale samozřejmě, jakmile stát najde nějaký způsob, já jsem to nazval ďábelským způsobem, ale o co jde, způsob vybírání daní, který ty lidi nebolí. A to je potom ten, jakoby, proto jsem to nazval nejďábelštějším způsobem, protože my potřebujeme, aby ty daně bolely. Když ty daně nebudou bolet, tak ty lidi nebudou proti jejich zvyšování. Klasický kontrast proti tomuhle systému je Švýcarsko do dneška, kde nejenom, že, jak všichni víte, jakékoliv zvýšení daní musí potom národ odsouhlasit v plebiscitu automaticky, ne že jako zvýšili jsme daně, ale necháme si to odsouhlasit. Ne, každý zvýšení daní musí projít plebiscitem automaticky vyhlášeným a pokud neprojde, tak je po anulace a nebyly daně zvýšeny. To je jeden způsob. No a druhý způsob, proč ty lidi opravdu potom hlasují proti tomu zvýšení daní, je, že dneska ty Švýcaři do dneška musí opravdu ten šek v plné výši dostat. Čili do dneška oni dostanou tu hrubou mzdu a potom ve svém dni daňovém musí vypsat všechny ty nuly těch švýcarských franků na ten šek, no a to bolí. A potom o to víc budete se snažit to nezvyšovat. Co tím, jenom poznámka počinu o tom withholdingu, proč ten stát, proč je to tak geniální pro ten stát, a kolik na to získává. Tak zaprvé, v podstatě oni dostali jeden rok zdarma, jo, protože ten přechodný rok na začátku, kdy to zavede, ať už federál nebo ten jednotlivý stát, tak jakoby má daňový příjmy z toho minulého systému a už mu vlastně plynou z toho současného roku, čili to je ten přechodový rok, kde bude mít jeden rok navíc, protože to platí z budoucna a ne ze zpětna. Za druhé dostává bezúročnou půjčku. V podstatě celý ten jeden rok, v lednu toho moc nedrží, ale postupně toho drží víc a víc z toho daného roku a v podstatě vrací to až
řekněme, měsíc poté, co odevzdáte to daňové přiznání, což je další rok, čili pro většinu Američanů dostávají ten šek až v květnu budoucího roku, někdo až třeba v červnu, když se to spozdí. To znamená, ten lednový, co mu strhne na těch daních, tak to mají rok a půl bezúročně, má vláda ve svém držení. No a za třetí je to daň, která nebolí, jak jsem popisoval. Jsou na to studie. Dá se to dobře otestovat, protože různé státy té Unie zaváděly ten withholding. Federální byl zaveden ten Miltonem Friedmanem a potom samozřejmě šlo o to, kdy to zavedou v menší formě ty jednotlivé státy. No a ty státy, které to zavedly v různých obdobích, tak se dá vysledovat, že poté velikost státního sektoru začala velice rychle růst poté, co to v různých časových obdobích implementovali. Čili jasný důkaz, že se tam něco dělo. Tak, dostávám se k tomu hlavní tezi. Tady bohužel nefunguje, já nevím, co se povedlo, že už přesto, já jsem to měl připravený, aby se to postupně objevovalo, jo? Čili tady už se to jako připravilo, ta punchline, to překvapení se už objevuje. Původně jste měli vidět jenom to levý kolečko a to pravý kolečko. Ty dvě tváře měl to na Friedmana, o kterých jsem byl pozván mluvit. A to je teze toho, že v podstatě překvapivě byl Milton Friedman velice pořádný a měl to vždycky po 30 letech, takže se podíváte, prvních 30 let je v podstatě jeho univerzitní působení od prvního nástupu, přesně 30 let prvního nástupu na univerzitu a potom v roce 76 odchází z univerzity, samozřejmě ne úplně, občas přijde na nějakou jako guest lecture nebo něco takového a věnuje se světu, no, protože to už je to jeho veřejné působení. No a potom byla teda ta otázka, co je tím předělem, a to se mělo teďka objevit, a to je jeho zisk Nobelovy ceny. Čili tady máme jakoby 30 let Miltona Friedmana před Nobelovou cenou jako toho ekonoma univerzitního. A chci mluvit chvilku o tom. A potom budeme mluvit o tom, jak se to liší od té tváře, čili řekneme Milton Friedman ekonom, Milton Friedman liberál. No, ten jeho služba světu, ty televizní programy, který dělal a to přímý cílení na změnu veřejné politiky, kterou se zabýval. Čili Milton Friedman v tom 46. nastupuje na Chicago univerzitu, kde působí dalších 30 let. A v podstatě spolu zakládá to, čemu dneska říkáme Chicagská škola. Jenom poznámka na okraji, možná jste slyšeli jmenu Chicago Boys, to se občas zaměňuje, že Chicago Boys jsou ti lidi, kteří potom jdou z té chicagské školy a dělají ten liberalismus a takovýhle věci. Není to zcela pravda, Chicago Boys je velice úzká skupina. Historicky město Chicago mělo úzké vazby se studenty z Jižní Ameriky do dneška. Dneška, když tam jste na tom doktorandském programu, tak zhruba polovina jich tam je z Jižní Ameriky. A to jsou lidi, kteří tam vystudovali na té univerzitě v Chicago a potom jeli zpátky, že jo, do svých zemí a tam dělali čistě třeba v Chile a v některých dalších zemích se jim povedlo prosadit nějaké ty principy, o kterých se učili v rámci té chicagské školy. Čili Chicago Boys je velice specifický a byt, která jsem absolvoval v chicagské školy, tak jako určitě nejsem Chicago Boy. No, už používal jsem ten boj, ale jako, určitě to neplatí na kohokoliv, kdo by jako šel z chicagské školy na venek a to. Čili o čem je a tyhle všechny základy tomu v podstatě vsunul, vdechnul do ten firma. Důraz na empirii. Teorie je hezká, ale v podstatě jakkoliv krásně může působit, jakkoliv realističtější můžou být vaše předpoklady v té teorii, tak konečným arbitrem je, jestli to funguje, jestli to dokážete otestovat, jestli to funguje v tom reálu. Na úrovni té metodologické se to dokonce posunulo, kdy zlí jazykové, kteří toho firma nemají moc rádi a postupně se k ním dostaneme a bude jich spousta a viní ho za věci, které bychom si řekli, že snad není žádný rozumný člověk, ho vinit nemůže. Ano, bude řeč o ďáblu. Tak tím ho přiřkávají tady, že v rámci toho, tyhle metodologie,
ovšem rozhoduje ten finální arbitr empirický test, případně predikovatelnost, a nezávisí zase tak moc na tom, jestli jsou realistické předpoklady. Tohle, když chcete udělat karikaturu Miltona Friedmana, jako spousta z těch lidí dělá, tak to je, no to jsou ti pozitivisti, v podstatě tam můžu narvat do toho modelu naprostý nesmysly, jako já nevím, současná teplota na pultu a jiné nesmysly, které to hodí, a hlavně, když mě to vyjde. No, taková karikatura, proti které se spoustakrát bojuje. Nevím, Milton Friedman asi by na tohle neměl, na tyhle nerealistické předpoklady jako teplotu na plutu, to by určitě nějak vtipně na to reagoval, určitě by to nepovažoval za reálnou výtku. Samozřejmě, že to musí být aspoň trochu realistické předpoklady, nebo aspoň trochu realisticky pochopitelný ten model. Ale ta krása toho modelu není v tom, podle Friedmana, a v podstatě v té tradici šikářské školy, není v tom, že to krásně redefinuje, jak by to mohlo fungovat v tom reálu, a potom, když to v reálu selže, tak to je chyba toho reálu, že se jako nechová podle toho modelu. Ale jediný test, skutečný, který ukazuje, jestli děláme něco dobře, je teda to reální testování. A na tom, jestli jsme za to, jestli s tím souvisí takový nebo takový předpoklad o to chování, to už je méně důležité. Tohle je jeho přímý citát, teda já jsem ho přeložil do bratislavštiny, tak doufám, že to oceníte. Chtěli mě to opravovat, já jsem se nedal, já jsem říkal ne, já budu mít Blaučanou jako posluchačně a říkáš mi tak? Ne? Blaučanou se neříkáš? Blamáko. Já vás naučím slovensky. Tak to je jeho přímý citát, který v podstatě hrozně dobře definuje to, téměř bych řekl můj hlavní message toho, jako z toho, co má trochu zkušenost s tou šikářskou školou a v porovnání teda s tím reálem. Já když jsem přijel, a to je, teda ta punchline je, naprosto absence nálepkování. Můj první reálný životní zkušenost byla, když jsem přijel potom zpátky do Česka, začal jsem tam učit na Vysoké škole ekonomické, měl jsem taky nějaký kurz pro doktorandy a tak jsem dělal nějaký takový, jako, co zvládnout, protože zase tak dobrou přípravu z toho magistra neměli na to, co se obecně učí na těch doktorandských kurzech v zahraničí, takže to znamená jako pozlehka nějaký modely a teďka jsem tam dal jeden model jako efektivnostních mest nebo něco takového a teďka všichni jako stuhli. Říkali jako, jak to, že to učíte? Já jsem říkal, co jsem řekl špatně, mám tady něco jako špatně na té tabuli. A říkali, no, nám řekli, že jste z toho Chicago. Já jsem říkal, no jo, jsem, no a co? No ale přece efektivnostní mzdy, to je keynesianismus. Jsem říkal, já nevěděl. To je přesně, jako tohle vystihuje naprosto ten rozdíl v tom učení. Jako Chicago, jsem se za celou dobu nesetkal s žádnou nálepkou, že tohle je monetaristická teorie, tohle je keynesiánská teorie, tohle je teďka ta nejnovější nějaká ta post-neo, pseudo, keynesiánská, mají takový ty další odnože a další generace a musí se odlišit od té předchozí, už to má zmatek. To nám nikdy nepadlo. Zatímco tady, co jsem tak pozoroval, co se učí na vysokých školách, nevím, jak je to na Slovensku, ale určitě v České republiky, tak to jsou prostě ty přihrádky. Jo? Dneska si měli děti otevřené přihrádku takové a takové školy, teďka z toho něco vyndáme, když to rozdrhneme na stůl, pokud si stůhneme a potom to dáme zpátky do té přihrádky. A zítra, takže další přednášku, si zase otevřeme novou přihrádku, teď si s tím hrajeme a tohle. A potom jako dostanete v testu otázku, že máme nějaký výrok nebo nějaký jako predikci nebo nějaký tvrzení v reálném světě a potom máte možnost samozřejmě nějaký slab, jako nejdebilnější způsob testování A, B, C, D. No tak máte za A jeden to výrok monetaristický, za B keynesiánský, za C. To je tak k ničemu, že to jako je skoro tak špatně, že to mělo celý kruh na druhou stranu a je to téměř jako dobře z druhé strany. Čili tohle tam vůbec není. A to pozor, to nejenom jako na těch doktorandech, ale protože jsem tam taky jako občas pomáhal učit ty bakaláře a ty magistry, tak to je prostě na celou, jako během celé doby. Čili oni nemají téměř žádný pojem jako z té historie ekonomických myšlení, že tam se krásně škatulkuje a tam se to krásně zarazuje, dělají se ty systémy, taxonomie. Tam prostě jediný, co,
co rozhoduje v té škole, a to je zase dědictví Miltona Friedmana, jestli to funguje nebo ne. Jestli to funguje, tak je každému tam úplně jedno, jestli to náhodou potom používá nějaký jako keynesiánec jako pro nějaký tvrzení a to. Pozor, tím neříkám, že švýcarská škola je, nebo že by to bylo nějaké jako hnízdiště těch jako socialistů a tak dále. To jsou často, protože ten keynesianismus má spoustu i mikroekonomických tradicí nebo mikroekonomických modelů, že to není vždycky o tom, jestli jako vláda je dobře nebo vláda je špatně, nebo více státu, méně státu. Tohle je jako částečně to může být obsahem nějakých teorií, ale hlavní je to poznání, jak ten ekonomický svět, jak ten hospodářský svět působí. A v podstatě až jakoby poznámka počelou potom, v tom bádání je, OK, tak co teda stát, jestli tomu stát pomůže, nebo jestli tomu stát přiloží. Samozřejmě výsledkem té škrtářské empirické analýzy je, že většinou ten stát to spíš jako pohorší. Ale to je až potom, jako co jsme jako udělali nějakou tu teorii, teď testujeme. Nejde, že a priori hledejme jako nějaký modely, které nám zapasují do toho šikářského světonázoru, že prostě stát je špatný a stát je zlo. A když by nějaký model ukázal, že by jenom měl náznak, že by mohl přijít k nějakému jinému výsledku, tak je to špatně. Čili dovnitř naprosto neideologická padni komu padni, žádnou invektivu, jestli jste liberál nebo neliberál, to se tam vůbec neřeší. Navenek, ale samozřejmě, když potom ti lidi z toho Chicaga jsou dotazováni na ty výsledky, co jako funguje, co ne, no tak většinou dospějí na základě toho svého bádání v té empirické části, že většinou to jako s méně státem funguje víc. No a potom z toho vzniká potom na venek ta představa, že jakmile přijdete do Chicaga na školu, tak prostě ten první otevřete si svoje ideologické jedničky, milé děti, a jako si zapište ty pravdy, které budete dál šířit. To je opravdu jako rozdíl toho na venek a vevnitř. A přesně tenhle rozdíl, nejenom že Friedman zavedl do Chicaga ten důraz na tu empirii, na to zkoumání, na tu neideologičnost, ale tenhle rozdíl se potom i odráží v těch jeho dvou epizodách, nebo v těch jeho dvou obdobích, kdy těch 30 let, který byl v tom Chicagu, opravdu se věnoval čistě tomu, co funguje, co nefunguje, zkoumání, empirickému testování a tak dále. No a potom, když vylezl po té Nobelovce, ten coming out, jak udělal, no tak potom se ho všichni ptali už jenom na ty výsledky, jako nás nezajímá, jak jste na to došel, prostě řekněte nám ty triky, jako jak to máme dělat. No a potom na základě těch zkoumání nebo jiných zkoumání, samozřejmě tam potom Friedman v té druhé fázi už nejenom nereportuje svoje vlastní výsledky, tam se dívá samozřejmě na ostatních kolegů, nejenom z Chicaga, ale i z ostatních univerzit, a reportuje tak, jak to je, a to většinou teda padá na tu stranu méně státu je lépe. Čili to je jenom tak jako ten rozdíl. Samozřejmě tohle mu nikdo nemůže na té levici odpustit, pozdáž tedy ve Francii samozřejmě. Tohle je skutečný francouzský výrobek, který si můžete nebo mohli jste si koupit. To jsou matriošky, které je jako největší matrioška teda v Vietnam, což jak uvidíme za chvilku, je trošku paradox. No a potom tam máte dál, tady je dál duše, Pečerovou a potom tam je někdo. Tak to je tak jako na ukázku toho, že potom lidi hrozně rádi jakoby reagují tak nějak náhle na čistě na toho Friedmana jako ideologa a se svou ideologií se mu staví proti. Tak, teďka jenom velice stručně o těch hlavních myšlenkách, nechci vás zdržovat dlouho, o těch hlavních myšlenkách Friedmana jako ekonoma. Už tady byla zmíněna ten magnum opus, který v podstatě mu dal nálepku toho monetaristy, ač jak jsme viděli, tak sám si proti tomu vystupoval. A to byla ta mega empirická studie o tom, jak to s těmi penězi bylo, to znamená, co se týče kvantity a státních politik, nebo politik toho Fedu v jejich uvolňování nebo tištění více a tak dále s Annou Schwarz.
To je teda aplikovaná hlavně na tu, nebo takhle, samozřejmě, obsahuje to celou tu dobu, nicméně to, co si z toho většina lidí jakoby zapamatuje, nebo co je ten jako take home fact, tu jednu věc, co si jako vemete od dneska domů z toho, že Milton Friedman napsal tady tuhle velkou studii, je, že v době velké krize údajně, jakože podle Friedmana způsobil Fed tím, že to, co se jevilo jako celkem taková jakoby normální malá recesička, stezka, převrátil svou politikou do jako mega akce tím, že různýma způsobem, tím, že dostatečně rychle neuvolňoval likviditu, že tam jakoby se nezastali nějakých těch bank a tak dále. Čili to, co by se jinak dobře vyřešilo díky akci Fedu, se stalo tímhle velkým problémem. Potom, co je základem toho monetarismu? Nebo jak souvisí monetarismus s tím, kolik států? Protože ten převodní mechanismus musí být jasný. Že? Monetarismus, jak možná někdo z vás víte, je čistě o tom, co má dělat centrální banka v reakci na různé fluktuace v tom HDPčku, nebo podle toho, jak dlouhý ty vlnky najde. A teďka ale z toho nevyplývá moc, jako co teda s tím státem. Čili jaký je ten převodní mechanismus? Velká vláda, pokud máme velkou vládu, tak samozřejmě podle definice bude potřebovat vyšší daně. A teďka, když bychom brali to, ten evropský způsob růstu nebo propoutání se velké vlády, no tak dneska bychom řekli velká vláda, ne velké daně, ale velký dluh. Jo? A jak říkám, pořád ještě nezažil Evropu, nebo Evropskou unii, nebo moderní Spojené státy, a tehdy ještě víceméně bral, že to aspoň trochu musí být vyrovnaný ten rozpočet, aspoň dlouhý období. Jo, to je jako stará ekonomie, to už dneska téměř neexistuje, to, že by někdo jako měl představu, že vláda bude splácet svoje dluhy. Tehdy to ještě tak nějak jako fungovalo, čili aby ukázali jako na tu špatnost té vlády, tak musí jít jiným, a to tím monetárním způsobem. Čili velká vláda neznamená velký zadlužení, jako dneska v Evropě, ale vysoké daně, abychom zaplatili tu vládu. No a potom, abychom měli tu vysokou vládu, nebo vysoké daně, tak částečně to dokrýváme teda těmi půjčkami, který ale musíme splatit. Nebo aspoň si hrajeme na to, že se je snažíme splatit. Říkám, nejsme v Řecku. Nejlepší způsob, samozřejmě, jak vláda může splatit, takzvaně splatit, nebo vyřešit problém svého dluhu, je, že natiskne víc peněz. Protože, jak asi víte, počul jste někdo státu jako vědomě, jako že jste si koupil vloženě dluhopis státu? Ne? Já myslím, že všichni z vás, ale nevíte o tom. No? Že prostě máte peníze někde a ten někdo to tam za vás si půjčil ty dluhy. Nebo to. Ale někdo z vás třeba si koupil přímo nějakou vládní dluhopis. No tak víte, že oni všichni, nevím si zase tak moc proč, nicméně tradice je, že oni jsou jakoby nominálně stanovený. Jo? Za deset let držitel tohoto papíru, a tím kdokoliv dostane ode mě 10 000 euro. Jo? Čili nějaká nominální hodnota. No tak v té situaci má samozřejmě každá vláda motivaci zabezpečit, aby 10 000 euro za těch 10 let nemělo vůbec žádnou hodnotu. Tím se to v podstatě jakoby splatí samo. Neboli při dostatečně vysoké inflaci každý jeden z vás za nějakou dobu bude schopen splatit celý státní dluh Slovenské republiky. Za jednou odpoledne. No? Protože je nominální, no a jakmile už budete jako v Zimbabwe za jednou odpoledne vydělávat ty miliardy a biliardy a tak dále, no tak nebude problém, že za jednou odpoledne splatíte slovenský státní dluh. Čili jsou tam ty půjčky, tiskání peněz, to vyvolává inflaci, a teď pozor, zase se dostáváme do toho dalšího jakoby přínosu toho Friedmana, o tom, co ta inflace dělá, neboli inflace sama o sobě, často slyšíte, že to není takový problém, co lidi musí jít z károvat, to má tu jako big deal,
Problém s inflací je, že se zabudovává. Každý je, máte 2% inflaci, každý počítá s 2% inflací, potom ty obory, které budou požadovat vyšší, které budou požadovat 2 plus něco. Čili každý už započítá ty 2% pro něco. Potom, abyste mohli s tou ekonomikou takzvaně něco nějak hnout keynesiánským způsobem. A keynesiáni vždycky říkali, to nevadí, že budeme mít inflaci, hlavně potřebujeme zabezpečit ten růst, jo, a to utrácení. No tak potom jakýkoliv utrácení, aby v reálu bylo dosaženo efektního výsledku, tak nebude stačit 2% inflace. Bude potřeba 2% inflaci nad tu 2% očekávanou inflaci. A už máte 4%. Lidi budou očekávat 4%, abyste s nima něco pohli a v tom reálu něco získali. Musíte mít 2% nad ty 4%, už máte 6% a tak dále. A jde to do nějaké té inflační spirály a potom teda už to dojde jako do neužitelného stavu a bude pušit. Často lidi mají pocit, že teda monetaristi, studenti to hrozně rádi tvrdí v testech. Monetaristi to jsou ti, co chtějí používat monetární politiku, keynesiánci to jsou ti, co chtějí používat fiskální politiku. Ono není zase tak úplně pravda. Ve skutečnosti to spíš je, a to je právě takhle. Monetaristů má samozřejmě spoustu, v tom případě víme, že nebyl monetarista. Nicméně, co říká Milton Friedman, a tím pádem částečně, co říkají monetaristi, je problém s oběma, jak s tou monetární politikou, tak s tou fiskální. Čiže monetaristi nemají žádnou nějakou jakoby freudovskou fixaci na monetarismu nebo na tu monetární, to a všechno znamená ty peníze, musíme hlavně ty peníze, to a fiskální neznamená nic. Keynesiánci jsou ti, kteří chtějí pomoci jak fiskální, tak ale i monetární politiky hýbat těma šuplátkama v té ekonomice, aby se to správně nastavilo. No monetaristi říkají, pozor, ta monetární politika je silnější než ta fiskální, ale s oběma je problém. A to je právě ten zase velký přínos Miltona Friedmana, který říká, proč je s oběma problém, protože v obou jsou spojení, jsou v tom zabudovány. Každý zpoždění, každý oněskoreně má dvě části, změna politika. Jednak musí někdo jakoby ustanovit tu změnu, no a potom bude nějakou dobu trvat, než se to v té ekonomice promítne. Když se jmenete fiskální a monetární, tak podle Friedmana jsou dost rozdílný, dost opačný. Fiskální politiku, změnu daně, můžete s dostatečně nejapnou vládou odsouhlasit do 24 hodin, když budete chtít, s dostatečnou většinou. V reálu, to je teorie, jo? Jako to je ta keynesiánská teorie, že máme tady tu vládu, která něco má dělat, tak prostě odsouhlasí nějakou změnu daně, no a potom to začne fungovat a super, jedeme a všichni budou spotřebovat. Alternativou je teda ta monetární politika, která taky bude nějakou dobu trvat, než se vyhlásí, než se změní a než potom začne fungovat. Která se dřív vyhlásí v reálném světě? V reálném světě je větší šance, že se změní ta monetární politika rychle, protože oni rozhoduje kolik? 5-6 lidí? To je asi většinou lichý číslo. Jo? Prostě jenom ten board té centrální banky, ten se může opravdu sejít jako na mimořádné zasedání a od zítřka změnit rokovou sazbu. Pro reálnou vládu, která to musí nějak probojovat všema těma čteníma v tom parlamentě a tak dále, to bude trvat. A druhou stranu potom ale je pravda, že fiskální politika většinou v tom efektu na tu ekonomiku bude rychlejší. Monetární bude pomalejší. Čili oba dva mají, jakoby, nejdřív ta fiskální je rychle pomalu, fiskální je pomalu a potom rychle, monetární je rychle a potom pomalu, ale co je to hlavní je, že všechny tyhle prodlevy budou, jak říká Friedman, long and variable legs, nebo budou jednak dlouhé, ale to je relativní, co to je dlouhé, ale hlavně neočekávatelné. My nevíme dopředu, jak dlouho to bude působit, jak dlouho to bude ta vláda odstraňovat. Čili když potom vy chcete načasovat něco na nějakou tu vlnku, kterou vy pozorujete v tom HDP, no tak řeknete si OK, tak jako očekávám půl roku nebo 3/4 roku, než mi to začne působit. A tím pádem bude to dostatečně předstihnu, aby to působilo, až bude ta ekonomika dolné a potom mě to hnalo nahoru a vyrovnalo bych to.
No ve skutečnosti ono se to protáhne, ono se to naopak zkrátí. A proto potom, podle Friedmana a těch monetaristů a potom a čekářské školy, je, že ve skutečnosti nakonec vy můžete přilývat benzín do ohně. Neboli, když je ta ekonomika nahoru, tak se vám konečně začaly roztáčet ty kola toho aktivistického přístupu a je to ještě horší. A potom naopak, díky tomu špatnému načasování, když je ekonomika v recesi, tak ještě brzdíte, protože teprve začínají nabíhat ty věci, co jste doufali, že se rozběhnou v tom předchozím skoku. No, čili to je potom problém, jak z toho ven, Friedmanovo pravidlo o tom růstu peněžní zásoby. Samozřejmě mluvíme o těch penězích jako papírcích, jo? Teďka se nebavíme o tom reálným bretonským systému a tak dále. Jakmile máme peníze jako papírky, které jako platí, protože někdo říká, že platí, tak Friedmanovo pravidlo, nehrajte si s tím štelováním, nastavte dlouhodobý růst počtu těch papírků, zhruba plus minus růst produkce, aby zhruba byla plus minus stejná cenová hladina, a běžte domů, nehrajte si s tím, protože tam máte ty posunovací ty. To je jenom tady spoření funkce s permanentním důchodem souvisí tak, že to je zase boj proti keynesiáncům. Taková tam věčná otázka v ekonomii, proč lidi utrácejí? Protože se jim dá víc peněz? Nebo protože se cítí bohatší? Nebo protože najednou klesly ceny? Nebo naopak očekávají, že spotřební elektronika klesne v cenách a proto nespotřebovávají? To je velká mantra České národní banky v současné době, protože podle její politiky, kterou obhajují svoje kroky, je, že celá ekonomika rovná se elektronika a lidi dneska nespotřebovávají, protože čekají, že prostě cena půjde dolů. A my musíme ukázat, že jako ne, cena nepůjde dolů, spotřebovávají to teďka. My zabezpečíme, že ani ta elektronika nepůjde dolů s cenama, my zabezpečíme tu inflaci, takže žádné čekání, šup do Teska a nakoupit teď. To jsou opravdu reálná prohlášení České národní banky teď. Čili to bylo jenom letem světem o tom Brianu Friedmanovi, čili vidíme, že Milton Friedman byl letě. No? Teďka bohužel zase mě to nevíde ten vtip, co jsem tam měl v tom postupném objevování nastavený. Tady je slavná fotka Miltona Friedmana. Nalevo vidíte George Stiglera, který se prosadil svým výrokem, že všichni velcí ekonomové jsou vysocí, ten jako on, samozřejmě, byl velký ekonom, a že jsou jenom dvě výjimky. Jedna výjimka je Milton Friedman, a druhá výjimka je tady na vpravo, nebo z našeho pohledu vpravo, na fotce také stojící John Kenneth Galbraith. A tím ten vtip je, že samozřejmě jako Milton Friedman je velký ekonom, ale není vysoký, proto jako je tou výjimkou, no a John Kenneth Galbraith je sice vysoký, ale není velký ekonom. Takže se do toho nepočítá. Tak, bylo by to vtipnější s postupným objevováním, ale nevím, tak se to nějak překonvertovalo, že to všechno rozvíje hned, takže jdeme dál. Tohle je slavná fotka se slavným názvem, který ale je velice nešikákský. Vy jste všichni slyšeli určitě, že existuje mikroekonomie a makroekonomie. Byl ten film, a asi většina z nás zaškatulkuje, my víme, že to nesmíme dělat, ale zaškatulkuje ho jako makroekonomu. Třeba se po dnešku jako přestává škatulkovat jako monetaristu, ale určitě mu nikdo nebude chtít odlepit škatulku, že to je ten makroekonom, který dělá ty velké věci, jako inflace, nezaměstnanost a tak dále. Ten George Stiglitz byl slavný mikroekonom, teorie regulace, mikrotrhy, jak to funguje, jak funguje cenotvorba a tak dále. Na tohle je všechno z Chicagské univerzity nebo z kampusu, kde je takhle někdo zachytil Miltona Friedmana vlevo a Stiglera vpravo. Ale ten vtip tady je, samozřejmě, nemusím vám vysvětlovat, jaký vtip jsou nejhlubější, že Milton Friedman jako ten malý človíček, to je ten Mr. Macro, a Stigler, ten vysoký chlapec, je Mr. Macro. To je slavný popis, slavné fotky, nicméně je velice nežikácký v tom, že vy, co jste třeba měli nějakou ekonomii, nebo jste se s někým setkali, dodělali ekonomii na českých, či slovenských, či jiných, jakýkoliv jiných vysokých školách, tak jste měli kurzy mikroekonomie, makroekonomie, jo? Potom třeba státnici z mikra, státnici z makra a tak dále. V Chicagu to není.
Chicago není žádný kus mikroekonomie, žádný kus makroekonomie. Je tam rozdělení. To, čemu ostatní školy říkají mikroekonomie, nebo většinou to, čemu ostatní školy říkají mikroekonomie, je price theory, nebo teorie cen. A to, čemu ostatní školy říkají, že je makro, tak v Chicago je theory of income, neboli teorie důchodku. To je zase to odlišení a zase to jenom potvrzuje to, že zatímco celý svět si to jako očkatulkoval, to je ta mikroekonomie, makroekonomie a čím dál víc lidi tvrdí, že jako makro neexistuje, že to je jako nějaký výmysl a nefunguje to a že by se mělo zrušit a že potom je jenom ta mikroekonomie. A Chicago nikdy jakoby se k tomuhle zase v tom Friedmanově dědictví nezměnilo a nepřešlo do toho. Tak, dostávám se k té proměně, té transformaci, kterou Milton Friedman prošel po obdržení Nobelovy ceny. A ta změna té jeho penzumy, neboli změna toho jeho vystupování, toho důrazu, byla na tu dobu velice, velice neočekávaná. V té době, v těch 70. letech, 76, dostal to Nobelovu cenu, téměř nikdo, kdo by dostal Nobelovu cenu, neodchází z univerzity. Prostě zůstává na ní, působí tam dál, akorát možná mu trošku zvednou plat, ale to se tak jako jediné, co se stane. V Chicagu mimochodem to pořád platí, protože Friedman byl velká výjimka, v podstatě výjimka jediná, která potvrzuje pravidlo. Ono v Chicagu podle různých výpočtů, podle toho, jak to počítá to afiliace na těch ekonomů školám, ale podle mnoha výpočtů vám vyjde, že Chicago má víc nobelistů za ekonomii, než zbytek světa dohromady. Čili, když takhle jdete, to je zase další, jestli můžu jenom malinkou takový soukromý to. Co mě tady nejvíc zarazilo, když jsem se vrátil do Československa, je ta titulování. Tady je každý prostě pán inženýr, pán pomožník, pán doktor a všechno. A všichni se to píšou. Ano, jsou lidi, kteří se taky podepisují, že se tam fakt napíšou to pohrdě, co. A jako, samozřejmě je to dědictví jako Rakousko-Uherska, našeho společného dědictví, ale ono ani v tom Rakousku se to už zase tak moc nepěstuje. A jako, OK, tak jako hrajme si na něco, je to hezký, jako udělali jste takovou jako vyšší maturitu, což většina státních zkoušek je, jako na mnoha školách, na většině školách vlastně maturita je jenom pro státnice jenom vyšší maturitu, zase máme přece otázek, které nejsou otázky, jsou jenom témata. A prostě jako dojdete na tu státnici, vyšší ústní samozřejmě, aby nebyl žádný doklad, aby se těma zavřenýma dveřma mohli dělat, co chce. A prostě otázka, kterou dostanete, u státnice, poté, co jste se 3-5 let věnovali studiu něčemu, tak vám položí otázku, tak mluvte. Protože jste si předtím vylosovali téma číslo 12. Na počítku jste si naštrábali něco, nějaký prostě kdyby z učebnice. A teďka žádná snaha to zjistit, jestli to dokážete použít, jestli to bude použitelný v reálném světě. Prostě otázka, tak mluvte. Co jste si vytáhli dálku? OK, tak mluvte. To musí být tak hrozný zklamání pro spoustu lidí, jako po tom, co se snažili to něco vystudovat a pochopit to, že teďka tak možná nikdo se jim na něco nezeptá. Když jdete v Chicago po té chodbě, těch profesorů, protože jsem všude profesoři, že a tak dále, a je volnou cenu, tak prostě jdete tou chodbou a všichni se jim na ty dveře píšou jenom Alan, George, Mike a tak dále. A ne, Mike nositel Nobelovy ceny, a přichází polovička, jako už tu Nobelovku má, polovička na ní jenom čeká. Když v posledních letech zase byla relativně nedávno nějaká jakoby, taková série těch Nobelovek proto Chicago, James Heckman mimo jiné a tak dále, tak prostě, když jsem tam zrovna měl to štěstí být a někdo zase z těch jako, lidí, co mě učili, dostal Nobelovku na podzim, když se to vyhlašuje, tak jako, to znamená, se udělá jenom takový jako večírek, kdy se objedná ten department, ta katedra, jako objedná nějaký ty nějakou tu pizzu nebo nějaký to ovoce, možná třeba nějakou jako přítětek nebo něco jiného. Sejdou se, tak jako řeknou si, OK, tak letos si to byl ty, George, tak jako dobrý, fajn, poplácají se po zádech a jako rozcházejí se a v podstatě se nic jako nezměnilo. Není, že jako se do univerzita jakoby přesype, jako 14 dní se nic neděje, protože někdo z nich vyhrál Nobelovku. Samozřejmě v Česku by to asi tak bylo, ale tam to je braný jako, že OK, tak kdo to bude letos? A letos to nevyšlo, nějaký divný, no tak třeba příští rok. A prostě nikoho by napadlo, že si jako psát nějaký ty tituly nebo něco takového.
Proč tady mám tady tyhle dva? Říkal jsem, že Milton Friedman to dělal v době, kdy to ještě nebylo populární, nebo když to nebylo in. Tihle lidi samozřejmě jsou, možná poznáte, relativně nedávní nositelé Nobelovy ceny. Na levo máme Paula Krugmana, myslím, že ho zmiňoval kolega, a vpravo je Joseph Stiglitz. U nich taky došlo k proměně. Zase, teda proměně druhou stranu. Jak ten Krugman, tak ten Stiglitz do té doby, než dostali tu Nobelovku, tak byli celkem rozumní ekonomové, v tom smyslu, že zase, ať promluví data. A bohužel, pro ně bohužel, možná pro jejich světonázor, ale nemohli s tím nic dělat, často to vyšlo tak, že s méně trhem by bylo něco lepší. Třeba Krugman, slavný jeho boj proti, možná, jestli máte asociaci nějakou, Krugman, velký teoretik mezinárodního obchodu, velký bojovník proti té posedlosti všech současných vlád, takový to musíme dohnat a předehnat. To si nemůžeme dovolit udělat, protože nás převálcuje Čína. Musíme zvýšit jakoby naši konkurenceschopnost proti Číně, protože jinak nás Čína převálcuje, tak musíme podporovat XYZ, protože jinak nás Čína převálcuje, musíme zvyšovat svoji konkurenceschopnost. Krugman ukazuje, že tahle posedlost těch států podporovat tu konkurenceschopnosti je naprosto nesmysl, protože to nejsou jakoby státy, které si mezi sebou konkurují. To jsou, pokud se někdo konkuruje, to jsou možná prostředí, legislativní rámec, vláda práva v nějaké oblasti, v níž potom budou si konkurovat třeba i na mezinárodní úrovni ty firmy. Ale určitě to nejsou, že to překvapení toho, že si firmy konkurují do jakoby vyššího levelu, že najednou si konkurují státy, že je naprostý nesmysl. Čili celkem jakoby liberální myšlenka. To samý Stiglitz, který jako se zabýval často rozvojovými zeměmi, a chvilku byl šéf Světové banky. Takže zase to bylo paní koupaní, fajn, často to padlo pro ten trh. Jakmile dostali Nobelovu cenu, tak se z nich stali velcí hlasatelé těch jakoby protistátních přístupů. Já moc nemám rád slovo to levice, ale použiju to jméno vašeho krásného města. V tomto kontextu, protože dneska samozřejmě, jako když chcete někoho slyšet, aby obhájil prostě nějakou tu státní muzeranci, když to řeknu, tak zavoláte Krugmanovi a Stiglitz se vám přihlásí sám. Stiglitz, jediný, co si možná platí zase, jeden fakt, jakoby, co vám zůstane v paměti po dnešku, Stiglitz byl velký, jestli jste zaregistrovali před 4-5 lety, možná víc, už dneska byl takový ten velký spontánní hnutí od spodu, takový těch 99% a takový to protibankovní nepokoje v západním světě lidi, takový pořádali ty tábory lidu, tam navzájem jakoby odsouhlasovali, co budou dělat, jak se budou ty banky a tak dále. A on tam vždycky mezi mě šel a mluvil tam s nima, oni tam měli takovýto lidský echo, jak prostě to opakovali na hlas, aby to všichni jako slyšeli, jsou krásný záběry na YouTube určitě. No, protože oni byli natolik chudí, že neměli na megafon, ale chtěli tuto demokraci, že používat megafon je příliš monopolistický, že jako jeden člověk uzurpuje tu debatu, že mluví do toho megafonu. Tak by se všichni mluvili jakoby navzájem a jako opakovali to, co říkali, aby to slyšeli v nových řadách, to prostě takový den trochu. A ono mezi nimi chodil a byl jejich jako velký guru. Krugman, zase jeden jako take home fact, jeho slavný receptis, jak Ameriku dostat, asi někde se 3 roky zpátky z hospodářské recese, vláda by měla vyhlásit, že nás napadli mimozemštěni. Oficiálně, jako to neřekl jako vtip, myslím si, že on to i popisoval na svém blogu. Proč? Protože zase odezva velké hospodářské recese, zbrojení Hitler, Evropa hoří, musíme zbrojit, jak to nás narostlo, a nezaměstnanost, protože budovali tanky a zbraně a náboje a tak dále. Dneska máme Hitlera, ale všichni jako si dovedeme představit, že by tady jako ty mimozemštěni přistáli a třeba měli nějaké jako zbraně, tak prostě musíme myslet, jak to budovat. A hned by prostě nejenom továrny vyrábějící zbraně, ale i jako věda by se byla podpořena, protože by musela vymýšlet, jak proti těm mimozemštěnům bojovat a tak dále. Takže to je ten současný způsob, jak se z ekonoma stává hlasatel pro věd. Čili potom v té druhé fázi, poslední 30 let, Milton Friedman působí
té aplikovanější podobě čistě se snaží apelovat na, na vlády na různých úrovních. Tady zase vidíte jenom jako měřítko Miltona Friedmana oproti člověkovi, který musel uřít slavu. Jenom tak pro představu. Mimochodem, tadyhle ho vidíte spolu s Rose, s tou manželkou, kterou jsem zmiňoval. Oni opravdu vypadali takhle kouzelně, jako by spolu, že si se hodili za ručičky. Tedy, řekněme, stejně podobného vzrůstu, takže jako, já nevím, jestli opravdu byl ten film na spáně a hledal někoho, hledal jakoby ekvivalentní, nebo jak to bylo, to nevím, ale určitě jako v sobě pasovali i jakoby fyziognomicky. K tomu jenom malinký, tam dole vidíte fotku, když byl v Praze, tam ukazuje fotku, kterou vydal Liberální institut za všechny peníze. Když byl v Praze podruhé, tak jenom malá veselý zážitek z natáčení, už se blížím ke konci. Byl to film a přijel, dva zážitky. Nejvíc toho, určitě by se mu líbilo vaša hlavná stanice. Co nejvíc obdivoval v Praze při celé návštěvě, byl takový trošku eklhav prostor, byl možná, jestli někdo znáte Prahu, u bývalé stanice Národní, byl bývalý máj, prostě chodňák, koukoval Tesco, a za ním byly takový fakt jako ušmudlený stánky. Prodávalo se tam různý v té době, v těch 90. letech. Fakt to bylo jako mix vietnamských tržnice přímo v centru Prahy, v podstatě na hlavní přestupní stanici tramvají a metr. Vietnamci, Poláci, všichni prostě s tím svým sortimentem, opravdu tam ještě byly ty jeans Polska a Vietnamci s těma různýma umělovnýma téma, do toho nějaký zelenáři, prostě všeho chuť naprostá, ale v hrozně zaplivaným prostředí. A takovým jako šmucik, ale hrozně, jemu se hrozně líbilo, jak je to spontánní. Že to není jako, že stát tady vyčistí prostor, deratizuje ho, vyčistí ho savem, máte savo? A potom jako dovolí, jak tady v tomto prostoru, teďka my, vláda, organizujeme farmářské trhy. Určitě máte farmářské trhy, většinou nám je sponzor, jako je vám organizuje místní jako vláda, nějaký prostě státní úřad, který to jako byl na fact-finding mission, jak tomu říkají takový ty výlety do zahraničí, že se jdeme podívat, jak to dělat. A tam jako se naučili, protože ty první farmářský trhy, které začaly v těch Spojených státech, byly naprosto spontánní. Naopak museli bojovat proti místním vládám, aby jim dovolili, protože je vyháněli, že jo, co tady chcete prodávat mrkev, prostě jděte někam, že? Tak prostě si vybudovali, že je tam jako na začátku tolerovali. A potom se to rozmohlo a dneska prostě farmářský trh je hrozně cool, hrozně in, hrozně hipster. A máte hipster už tak. Někdo mi říká, že už jsme jako za hipstrovej, nebo na našem společku. Tady v té Evropě je to naprosto naopak. Prostě opravdu ta vláda jako se viděla někde, že to jako funguje, tak zorganizujeme jako farmářské trhy. A potom, díky společné zemědělské politice, kterou taky máte, to jako mají všichni, tak oni museli jako opravdu uplácet ty farmáře, aby tam šli do začátku nedělali, upláceli je, aby tam šli prodávat. Jo, si vyčistili jim ten prostor, připravili jim ty stánky, každý dostal jako dotaci, pojďte prodávat na trh, protože jsme slyšeli, že farmářské trhy jsou fajn, tak pojďte tady dělat farmářské trhy. Prostě naprosto zvrácení, naprosto opak, že v podstatě to, jak ti průvodci toho Friedmana se snažili, no jak ukazoval tu hezkou Prahu, jo, tak prostě ohledem, že ten Liberální institut, kde on byl a přednášel, je přímo naproti tomu, takže oni jako se snažili víc toho baráku a hned honem doleva, nebo hned doprava, hlavně mu neukazovat ty trhy, co tam byly, ty už mluvlený, a on mi říkal, že žádný takový tam chci, a prostě šel, úplně s očičkami zářili, jak tam procházel těma trhama a hrozně se mu to líbilo. A druhý zážitek je takový trošku osobnější, nejenom jako s tím vzrůstem, protože měl takovou velkou přednášku na Žofině, takový velký barák slavný, a já jsem tam pomáhal s tou organizací, jak jsem tam pro něco letěl, jsem předtím zpátky a říkal jsem, tak co, už je tady? Jo, je za tebou. Já jsem tady, není nic není, za tebou. Ježi, to víte, dobrý den. Tak to bylo takový trochu trapas, protože já jsem do té doby taky o něm jako nevěděl, protože to bylo ještě v době samozřejmě, než jsem šel do Chicaga, takže to, ale jako opravdu o to spíš člověk jako říká super, když někdo přijde do mého. Tak,
Už poslední jenom dvě věci z toho života Friedmanova po 76. včetně to šíření nebo tu snahu o změny politiky, dvě aktuální témata, to jsem pro vás vybral, jedno je imigrace. Čekám, jestli až potom je zase policejní auto odveze na hlavní stanicu a pojedu tím vlakem, jestli budu kontrolován, jestli mám dostatečně dobrý odstín v pleti. Co říká Friedman o imigraci? Klasická věta. Samozřejmě Friedman byl pro imigraci jako takovou. Samozřejmě čím víc lidí, tak je prostě dělba práce, bude to efektivnější, super, pojďte. Ale říká, free immigration, nebo volná imigrace, nebo politika otevřených hranic pro jakoby bezkontrolovanou imigraci není možná v momentě, kdy máme stát blahobytu, welfare state, čili všechny ty dávky, co těm lidem dávat. Čili imigrace pro, pokud je tažená joby, že ty lidi chtějí pracovat, ta je v pořádku, ale jinak ne. Velkým, samozřejmě v americkém kontextu je hlavní téma teda Mexičany, že jo, velká zeď, taková jako maďarská zeď do Texasu. Imigrace těch Mexičanů nebo prostě obecně z Jižní Ameriky je dobrá, říká Friedman, právě proto, že by se parovala ty, kteří mají nárok a ty, kteří nemají nárok, nebo ti jsou za prací. Tím, že jste v tom státě ilegálně, tak nemáte přímý nárok na ty na ten welfare state, na ty všechny blahobyty. A tím pádem jasně ukazujete, že jste přišli na tou prací a tím pádem je to v pohodě. Musí tam být ta ilegalita, ale jakoby takový filtr, právě proto, aby tam to. Je to trochu kontroverzní názor, samozřejmě dá se s tím diskutovat. Už jenom z toho pohledu, že ta realita je potom dost jiná. Často ti imigranti sice nedostávají žádnou cash, ale volně se pasou, mají ten free lunch, ten oběd zdarma tím, že posílají svoje děti do státních škol a na univerzity a tak dále, kde to dostávají v podstatě ten welfare state taky jakoby zajímavá, protože tam je nikdo nekontroluje při nástupu do školy, jestli jste tam legálně nebo ne. Tady jenom drobnost, bylo mu navrženo, OK, co když teda je dobrá ta imigrace bez těch nároků na ten welfare state, tak pojďme dávat nejenom zelené karty, ty jsou prostě, jo, že tam můžete být pracovat a máte nárok na ten welfare state, ale pojďme dávat třeba modlý karty, které budou jako, že můžete přijít pracovat, ale bez nároku na nějaké ty dávky. Proč tomu Friedman byl? Protože říkal, jako sice je to v principu dobrá myšlenka, ale zaprvé nebude vždy možné to jako vyseparovat. Za druhé, bylo by divné, kdyby nám tady prostě běhali lidi různých tříd, že potom při tomu přibudou červené karty a žluté karty a každá bude mít jako tohle můžeš, tohle nemůžeš. Takže to potom bude hodně divná společnost, kdy každý bude mít nějakou kartu nějaké barvy a podle toho mu bude přisuzováno. Možná jste slyšeli o jiném liberálu Julianu Simonovi, který zase udělal velký kus práce pro osvobozování nebo liberalismus ve třetím světě. Tak tomu oponoval tím, že naopak ty imigranti by se měli dostat, protože oni spotřebovávají méně toho státu a tím pádem ho dotují. Je to trochu divná myšlenka, proti tomu Friedman taky byl, protože v podstatě jakoby opravdu chceme, aby tady nám někdo dotoval ten stát blahobytu kvůli tomu, že prostě on tady pracuje a přitom nepobírá a tím pádem bychom ho měli podporovat v tom, aby nám ho dotoval, aby jako ti bílí Američani se měli o to líp, že jim jako Mexičani ještě by jakoby odvádějí peníze třeba skrze spotřební daně a tím se dotujeme způsob. Čili opravdu proti tomu, jestli můžu jedinou svůj vlastní příspěvek do diskuse, jinak se snažím reportovat jako cizí myšlenky nebo něco takového. Tohle je jediný, co bych navrhoval jako já, aspoň pro myšlenku. Imigranti jako dobrá věc v tom smyslu ne, protože nám dotujou ten stát, ale proto, že ho zrujnují, ten welfare state. Čili my potřebujeme imigranti proto,
aby ten welfare state už se stal konečně neufinancovatelným, protože zatím pořád, čím víc jako se stát rozhoduje jako dávat tam a financovat to, pořád ještě někde zdroje se nalezou, při nejhorším se to zaplatí z těch daní. Čili my v podstatě potřebujeme právě ty imigranty, kteří budou jenom brát dávky a nebudou pracovat, protože potom, chvilku to bude bolet, ale potom třeba už ten politik pochopí, že to je neufinancovatelné. Nevím, je to jenom jako slovo do pranice, potom můžeme třeba diskutovat později, v pár článcích tam na té jev stránce je to odechovaný, tak se to můžeme dělat. A poslední věc, samozřejmě, to, co nás dělí, tady už budu velice, velice rychlý. V roce 1999, v době zrození eura, Milton Friedman vytáhl svoji křišťálovou kouli, zahladil se a řekl, že dřív nebo později, jakmile globální ekonomika narazí na první nějaký jako problém v reálu, třeba 2007, tak se ty vnitřní evropské paradoxy sesypou a Evropu jako takovou roztrhnou. Proč? Protože to, co říká jako většina ekonomů, Evropa není takzvaná optimální měnová oblast, čili jakoby jediný způsob bez toho, aniž by se vyrovnávaly směnné kurzy. Pokud tohle zakážete, musíte to vyrovnávat fiskálníma převodama, pokud lidi v Evropě necestují, tak jak v Americe za prací, což necestují. No a pokud tady není ta vůle k těm fiskálním mokem, tak myslím, že u vás je velice vroucí debata o tom, jestli byste měli řeky doplatit nebo ne. Tak pokud tomu není vůle, tak prostě ten systém je jakoby neudržitelný a narazí na první problém. A přímo, tedy když se podíváme konkrétní predikci, tak v roce 2002 Milton Friedman říká, euro dává 5 až 15 let. V roce 2002. Kalkulaci si jistě uděláte. Teď jenom pár slov po dědictví Miltona Friedmana, po té, co nás opustil, bohužel, samozřejmě žije dál, je tady dnes mezi námi, ale jeho malá spořádka nás opustila. Má syna Davida Friedmana, který začal jako fyzik, postupně se z něho stal zase ekonom, liberál, téměř až jakoby anarchista, v mnoha kruzích je považován. Má výbornou stránku pravděpodle anarchistické teze, všechno, co napíše, tak dává online jako k dispozici, když knížky napíše a prodává je, tak je tam jako PDF verze nebo nějaká stará prostě full textová verze k dispozici, rozhodně odporučuju. Obzvlášť pro ty z vás, který baví pomezí práva a ekonomie. Velký člověk v tomhle. David Friedman jako sám má dalšího syna, čili už jako třetí generace Friedmanů, který založil svůj institut, který není to přímo jako Liberland, takový ten náš výdobytek pro svět, ale je to vybudovat svoje vlastní, ať už pevné či plovoucí platformy na moři, mimo dosah nějaké jurisdikce pozemské, čili tam se bude žít podle liberálních zákonů a nikdo jim nemůže nic proti tomu říct, protože jsou mimo jurisdikci současných národních států. Takže zajímavé pokračování a naprosto poslední zážitek natáčení. Poté, co Milton Friedman umřel, tak to se dělá vždycky slavným lidem, kteří, když umřou, tak se po nich nazve nebo se jejich jméně vytvoří. Výzkumný ústav, jakoby přidružený k univerzitě, který jakoby združuje, má vlastní financování, přilákává tam často jakoby mladí odpromovaní doktorandy, kteří chtějí jako pokračovat nějakým jako živým výzkumu, než se někde usadí na nějaké univerzitě. Proto hned po jeho smrti byl teda vytvořený plán pro Milton Friedman Institute na Chicagské univerzitě. Tohle je stará budova, která kdysi, jako v 19. století, sloužila jako kaple, nebo její část. Možná tam nalevo vidíte takovou jako kaplovou budovu. To bylo v 19. století. Na přelomu 19. a 20. století zhruba byla osvěcena. Už nic jakoby
sakrálního tam bylo. A od té doby slouží jako pro různý univerzitní katedry, chvilku tam jsou, nevím, historici, chvilku tam jsou přírodní věci a tak dále. Jo, čili se tam od té doby se tam migruje. No a teďka se nám uvolnil nějaký prostor v tom komplexu a řeklo se, že tam bude Institut Gotthard Fischera. Katedra ekonomie, samozřejmě v Chicagu začala pracovat na plánech. Tohle není reálná fotka, to už je nějaká architektonická studie, jak by to mohlo vypadat, s hezkým jako, popředním, který tam máte jako na zemi. Je to hezký, že ta země na zemi, ale vám to moc nepomůže, nedá to trošku zvednu. Už to nezlazit? Tak jako začaly plány a vůbec by nenapadlo, že mohl být nějaký problém, protože přece byl ten firma dostatečně slavná osoba nejdál. Nicméně někdy v nějaké fázi se potom musela podepsat jakoby univerzita. No, univerzita je založená jako v tomhle případě bohužel na demokratických principech, čili muselo zasednout nějaké kolegium univerzitní. Pozor, oproti našim univerzitám tam opravdu ty jednotlivé vědecké obory jsou dost autonomní. Jakože tam se téměř nestane, že by někdo někomu do něčeho kecal. Teď jsem měla výjimka. Sešla se zbor mudrců univerzity, těch hodnostářů. A teď já mám přímo z věda, který byl na tom setkání, který mi to potom vyprávěl. Vystoupila spojená fronta historiků, kulturních antropologů, etnografů a podobně, že to přece není možné, že ti naši bláznění ekonomové, kteří naši univerzitě dělali po celém světě ostudu tím svým neoliberalismem, přece není možné, aby nasáčkovali Institut Miltona Friedmana do bývalé kaple, když přece všichni víme, doslova takhle to řekl, všichni víme, že Milton Friedman byl antikrist a spojený s ďáblem. To nebylo řečeno v nadsázce, teda, aspoň tak mě to bylo toto, nebylo se to, ale že vůbec někdo takovouhle myšlenku na univerzitní půdě, obzvlášť jakoby na nějaký tý univerzitě Chicago, která má nějakou, jako, není to, nechci si vás dotknout, není to univerzita Sládkovičovo. Takže tam něco takového prostě někdo vyškne a začne s tím reálně argumentovat. Prostě tam všichni jako ti reprezentanti toho departamentu, toho ekonomie, co tam jako šli více méně pro forma pro rozvítko, tak jako postulili, jako si dívali, jako, jestli jako s ním či tím. A vůbec to nechápali. A prostě, a nebylo to jenom to jedno setkání. Oni prostě naprosto setrvali v tom, že prostě Friedman Institut nemůže na univerzitě existovat, poté, co jako, jim udělali nějaký díl s tou budovou, protože oni potom udělali nějak, jako, že to bude, že oni nebudou v té kapli, že budou jako v nějakých těch místnostech vedle té kaple, že to nebude v tom jako původním zasvěceným prostoru. A plus je jako uplatili nějakýma dalšíma místnostma někde jinde, že si jich jako vzdají ve prospěch těch antropologů a tak dále. Prostě normálně uplatili, že jim jako dovolili se tam nastěhovat, ale zůstal problém, že prostě Friedman Institut, že nemůže nést jméno toho antikrista Friedmana a toho poloďábla. Tak nakonec teda bylo řešení vytvořit, a to je současná podoba Gotthard Fischer Institut, který, samozřejmě tyhle instituce většinou pojmenovávají po lidech již zemřelých, tedy zase tělesnou zkořápkou zemřelých. Tady to bylo smutné v tom smyslu, že ten Gotthard ještě žil, ale Halt obětoval se, věděl, že už jako přece jenom dožil se krásného věku a dlouho věděl, že nebude žít na věky. Zase, aspoň tou tělesnou skořápkou, ne? Samozřejmě Becker, aspoň pro mě ještě větší je to než Friedman. To jsem neřekl. Propůjčil, že teda už za jeho života to můžu jakoby pojmenovat, že ten Friedman aspoň dobrý na tom prvním místě, že řekne, OK, tak jako jsme to udělali podle ABCD, takže jako úplně před. A dneska to funguje, jako to Friedman Institut. Mají výborný output,
snažím se dělat nejenom jako top vědecký divný věci, ale vždycky se to snažím překlopit do rozumného jazyka, určitě doporučuju taky jako output. Takže já vám děkuju za vaši pozornost, omlouvám se, pokud jsem byl příliš dlouho, jakýkoliv dotazy, ale hlavně prosím, pokud já jsem navrhl pár věcí, jako jednu věc, kterou byste si mohli odníst, ale pokud bude opravdu jenom jedna, tak bych byl rád, kdybyste si odnesli, že o tom filmu určitě nebude povídat. Ani úplně. Děkuju. Ja ďakujem pánovi Bartoňovi za zaujímavú prednášku. Ja si teda odnesím aj to, že on bol vlastne skoro Slovák, že je to náš taký síce malý, ale proste diabolský brat. Teraz je priestor pre vaše otázky, a teda nech sa páči. Ja mám také dve doplňujúce veci, to nie bolo otázka, alebo doplňujúce zaujímavosti, čo sa týka Newtona Friedmana. A keď ste akorát rozprávali o tom, že Newton Friedman mal rád proste tie trhy, tie zašmugované trhy v tej Prahe, ako sa mu to veľmi páčilo, mne ako ste spovedali, tak mne napadlo, že ona čo začiatkom 80. rokov výbornú ekonomickú spoločnú liberálnu sériu volá sa Free to Choose. To je asi veľmi podstatné podotknúť. Ja som len chcel dodať jedno celý na všechny, celá série je na YouTube veřejne k dispozici, takže sa môžete za dlhých letných večerů podívať. To je veľmi zaujímavé práve preto, lebo vlastne predhovor k tomuto seriálu robí 20-ročný alebo 25-ročný Adam Schwarzenegger, to bol taký, nechto si to nezal, čo to pustil. A presne v tom seriáli sa Milton prechádza po Hongkongu, po tých zašmudlených trhoch, kde všetko, každý vedel všetko a strašne sa vytešuje a veľmi sa mu to páči. Takže túto asociáciu som si presne vybavil. A potom taká druhá vec, ktorá môže zaujímať ľudí, čo majú rady Friedmana a hlavne jeho rodinu, a ja organizujem spolu s ďalšími kamarátmi v Prahe 2.4. októbra taký, že kryptoanarchistický kongres, volá sa Parallel Voice kongres. A mám na starosti do tých zahraničných speakerov a poslal som pozvánku aj Davidovi a Patrick Friedmanovi. Patrick Friedman mi napísal, že má strašne veľa povinnosti s rodinou a je zahotený proste systémy inštitútom a nestíha a tak ďalej, ale že mám kontaktovať jeho tatu, tak momentálne sa snažím nejako dotiahnuť si Davida a pokud to vyjde teda. Takže možno 2. až 4. 10. bude David v jednom práve. To je všetko. Super, čiže oporučujem. Ano, tady vidím. Ja som sa chcel spýtať, aký mal on vzťah, názor na štátny dlh, lebo USA je jeden z najzadlženejších štátov a je takovéto dosťovanú dobrových cien do ekonomie a vyzerá to, ako keby USA bol obchodník, ktorý boli bossy. No, dobře, jenom řeknu, zaprvé oddělím to, jenom jako bych to uvedl, problém dluhu. Ono je těžké ho měřit absolutně, protože když se podíváte, tak ještě víc zadluženější než Spojené státy, třeba Japonsko. A nikdo moc neříká o tom, že by Japonsko, já budu asi mluvit nahlas, že by Japonsko mělo nějaký vážný problém. Jo? Tam jsou prostě. Tam je běžný mít víc než 200% HDP v dluhu a nikdo to nějak neřeší. Čili to je jenom jako na hokej, teďka nemluvím za Friedmana. Friedman samozřejmě takhle. Tehdy ten problém toho dluhu... Ano. Tehdy ten problém toho dluhu samozřejmě, nebo v jeho reálné době nebyl zas tak velký, když byl jako ekonomický. Nicméně jeho hlavní právě strach z toho dluhu
byl ne z toho, z té jeho velikosti, ale právě z té snahy, jak jsem o tom mluvil, to převedení nebo řešení, snahy o řešení té zadluženosti skrze tu inflaci. To bylo pro něj tohle. Čili dokávat ten stát si pořád může půjčovat, pokud opravdu finanční trhy správně ohodnotili cenu toho dluhu tou úrokovou sazbou a pravděpodobnost toho návratu, toho dluhu, tak v zásadě jako takovýhle on nemusí být špatný. Nebo ne špatný, nemusí být kritický. Problém je, kdy se dostaneme do situace, kdy každý se snaží být první, kdo zaparkuje v Řecku ty peníze a půjčí řecké vládě, protože ví, že nakonec lidi jako Němci a Slováci ty Řeky vykoupí. To je problém. Ale to je problém těchto vzájemných vazeb a tohle je v podstatě morálního hazardu, kdy Řecko bylo zadluženo právě v tom, že se lidi sázeli na to, že je někdo vykoupí. A jak se ukazuje, tak jim to pořád vychází. Čili ta udržitelnost, takhle, dvě věci tedy. Velikost státního dluhu jako taková nemusí sama o sobě hovořit o jeho udržitelnosti, viz Japonsko a podobně. Čili je těžký mluvit o tom, srovnávat ty absolutní úrovně, jestli je 200% horší než 100%. A za druhé, problém je skutečně hlavně s tou inflací. Pokud se, protože tam je druhá věc, tak jak jsem říkal, že díky inflaci, dokážete vy za jedno odpoledne splatit, protože ten stát znížil tu měnu, tak to samý se za buď to delší či kratší dobu stejně stane díky hospodářskému růstu. Neboli danou reálnou tíhu 100 eurového dluhu, dneska byste museli pracovat, já nevím, třeba, abych neurazil, 5 hodin. Jo? Abyste zaplatil 100 eurový dluh. Ten 100 eurový dluh, i když nebude inflace, bude pokračovat jako 100 eurový dluh, plus teda nějaký ty splátky na ty úroky, ale za jsem měl takovýho mandarina Zverich, měl takovou jednotku 450 let. Za 450 let 100 eurový dluh vy splatíte za minutu. Možná za čtvrt. No, čili to je druhý fakt. Čili to jenom říkám, není fetišem absolutní úroveň toho dluhu, je o tom to reálná splatitelnost. A ta splatitelnost skrze inflaci je podvodná a vedoucí opravdu do těch pekel, kde viděli Friedmana všechny ty etnografie. Si to stačí? Někdo další? Já vím, že jsem vás napadl, teď se volal. Ano. Hej. Ak se nemýlím, tak Milton Friedman, on chcel zaviesť ten kuponový systém. Ano. A prečo sa mu to nakoniec nepodarí? Je spousta věcí, které jsem se nedostal. Jo, já jsem je tam měl připravený jako po tomhle slajdu, tam možná tam vidíte dole, tam vyčuhujou z koza rohu, tam na zemi, tady vysuzujou další věci, o kterých by se dal mluvit v kontextu Miltona Friedmana. Jedna z nich je jeho slavný návrh na takzvané vouchery nebo na kupony toho, aby si lidi mohli zvolit svobodně školu a ty peníze by jakoby putovaly za tím člověkem, co jakoukoliv školu by si zvolil, třeba i soukromé. Ono to neuspělo přímo v té formě, jak to navrhoval, to znamená, že opravdu bude nějaká poukázka, teďka člověk přijde klidně i do té soukromé školy. Jo, to byl ten princip, že v podstatě by soukromé školy mohly začít konkurovat těm státním. Teďka ne, protože když pošlete dítě do soukromé školy, tak musíte platit soukromou školu a státní školu ostatní. Jo, protože ta státní škola je placená z daní, těm se nevyhnete, to znamená, vy když pošlete dítě do soukromé školy, tak platíte dvě školy. Když pošlete do štátní, tak platíte jenom jednu. Čili tady by byla konkurence těch soukromých vůči těm státním, tedy těm, co by posílali do soukromé, by nebyly penalizovaní. Čili v téhle přímé formě to nevyšlo, ale to téměř nemělo šanci jakoby zase v té realpolitice, v demokratické realpolitice vyjít, pokud nemáte osvíceného diktátora. Protože v demokracii vždycky hlasuje většina a
většina i v té Americe pořád posílá lidi do státních škol. A ti budou prostě proti tomu. A protože máme jeden člověk, jeden hlas, tak ta většina, která dneska posílá z těch státních škol, bude vždycky proti tomu. Samozřejmě teoreticky oni by měli jim být položeno. Jakoby tím, že bude ta konkurence od těch soukromých. Ale zase ty levicové strany to těm voličům vysvětlí tak, že ve skutečnosti to je politika vlastně, která pomáhá těm, co dneska posílá těch soukromých škol, protože těm se jakoby ušetří, protože jim to část jakoby pošle peníze. A když to všechno, většina věcí těch politice, a zvlášť ve volbách je o tom framingu, jo, jak to naformulujete. Ve skutečnosti těm, co rodinám, co posílají děti do státní školy, by ta politika pomohla, ale někdo jim vysvětlí, že vlastně dává peníze těm bohatým a vy potom zvednete ruku, že to je jako ne. Naštěstí ale, byť teda neprošla tato politika v této fázi, tak jsou částečně ve Spojených státech, ale třeba v Anglii, kde ten rozdíl mezi soukromýma školama, který jsou, se jmenují veřejný, jak všichni víte, a těma veřejnýma, nebo těma státníma školama, je ještě vyhraněnější než ve Spojených státech. A tam to často takhle funguje, že opravdu ty děti, schopné děti, samozřejmě ty soukromé školy, prostě jsou ty lepší školy a ty státní jsou ty horší školy. Pokud dneska máte dítě, který má natolik schopný intelektu, schopností, neříkám znalosti, ale prostě potenciálně, že udělá ty zkoušky a dostane se na tu soukromou školu mezi ostatní, tak ten stát mu tam ty peníze pošle za ně, nebo mu pomůže, v podstatě mu zaplatí to místo, který by si jinak nemohl dovolit, pokud ukáže, že je chudý a tak dále, do těch soukromých škol. Čili samozřejmě státní školy zase proti tomu jsou, protože jim takzvaně jakoby vykrádají ty dobrý studenty, ale to je přesně to, jak ten systém má fungovat, jo? Aby prostě byly ty státní školy přinucený nějakou konkurencí k tomu. Čili v nějaký úrovni to funguje, byť se tomu neříká samozřejmě z politických důvodů jako ty poukázky, ale funguje to aspoň v nějaké obezené míře, to ten Milton Friedman vybojoval. A jestli to stačí. Ještě jednu věc, zmínil jsem toho osvíceného diktátora. Máme tady krásný příklad politiky nebo toho Miltona Friedmana v praxi, kdy on teda začíná psát ty spíše populární knihy v tom 76. A většinou ty knihy poté už nejsou ty vědecké knihy, ale jsou ty populární knihy. No a potom zaměření bylo, že jak by se věci měly dělat, jak by se mělo dělat školství, jak by se mělo dělat daň z důchodu, jak by se měla dělat imigrační politika, případně euro a tak dále, čili popisuje to tím lidským způsobem. Potom přijde revoluce v 89. Jisté baltské státy se osvobodí, ten nejsevernější baltský stát, který vždycky tak trošku pošilhával po souzením Finsku, který měl taky takový jako podobné zkušenosti s velkým medvědem, a cítil se takový jako jeho mladší bratr, jako těm Finům, tak v roce 92. mladý, asi 30-letý člověk se stal ministerským předsedou v Estonsku. Naprosto nepolíben ekonom. Různě se tak jako ptal ekonomů, jako tím říkali, takový ten klasický, jaká všichni volají po jednoduchém ekonomovi, protože myslím, že by to byl asi jednostranný ekonom, protože vždycky v angličtině to funguje, jakože ekonomové vždycky říkají on the one hand, but on the other hand, jo? Takže vždycky takový to volání potom jedno rukem ekonomovi. On se jich ptal, dávali mu různý, jedni radili tak, za peníze každý poradí. On řekl, to je nějaký bordel, já se musím podívat, jak to ve skutečnosti je. Ti lidi mluvili o nějakém Friedmanovi, že to je ekonom, že píše knížky o tom, jak by to mělo být. Tak si vzal tu knížku a vzali jako kuchařku. On nevěděl, že ten Milton Friedman to psal jako takové to zbožné přání, jako ten apel na ty západní ekonomiky prohnilé, aby zkusili tohle a zkusili tohle. On to bral jako, že takhle to funguje a takhle to má fungovat. Tak prostě začal kapitola 1 a teďka jakoby převedl toho Friedmana, samozřejmě nějaká politická omezení tam byla, ale takhle on to popisuje, že on jako nevěděl, jak to v skutečnosti je,
tak to vzal Friedman jako takhle to je, to je to jako ta bible toho, jak to dělají na tom západě, tak to jako se snažil zavést, jako zrušil veškerý cla. V momentě, kdy Estonsko vstupovalo do Evropské unie, tak asi zestonásobilo svoje cla jako zahraniční obchod, protože z nuly, nebo z téměř nuly, to velice rychle potom stoupá. Čili to je ta jedna z těch praktických, Mart Lahr se jmenuje. Je to zajímavý příběh, samozřejmě potom ho jako sesadili a ale je to velká role zatím, občas se mluví o estonském zázraku, nebo to, je fakt, že ta estonská ekonomika je z těch, a vždycky byla z těch postsovětských jako na tom nejdynamičtěji, nejprogresivněji. Samozřejmě můžete říct, že tam je spojené s těma Finama, že to je takový jako východní Německo k tomu západnímu Německu, jako to Estonsko k tomu Finsku, tam je nějaký vybratelský vztahy a že tam prostě jezdili na těch trajektech chlastat navzájem a tak, že jako něco k sobě poutalo. Ale to, co zavedl ten Mart Lahr podle té kuchařky, teda toho Friedmana, že takhle to má být, to ani v tom Finsku neudělal. Čili on prostě to potom všichni říkali, ty jsi to fakt udělal? To on tak nemyslel, to bylo jako, že až bude příležitost, nebo že by to měli uvažovat v tomhle smyslu, on říkal, no bylo to napsané, jak jsme to udělali. Jo? Takže to je tvoje potom ten osvícení diktátor. Dobre, ja by som to teda na tomto mieste si zavrel. Ďakujem, že som ešte raz pánovi Bartoňovi. Inak zostávam tady, tak když bude niekto dokoliv chtít. Pozvám vás diskutovať ďalej nad čikavskými hamburgermi, ktoré nás tam zadu čakajú. Takže ďakujem pánovi Bartoňovi, ďakujem vám, že ste prišli. Ja som sa prečoval na môj čo. Ďakujem, užite si svojho obieda zbrno a jenom pripomínam, pokud byste nám chtěli dát telefonu, nebo na tom, kde to bylo, tak já tam dám ty adresy a bylo tam k dispozici. Děkuju.